Čus lidi, vítám vás u dalšího videa na kanále chilipaprika.cz. Dneska jenom v krátkosti bych chtěl ukončit sérii videí směřovaných na hnojivo. Hnojivo mám v konečné fázi, připravený k použití, tak se na to mrknem. Tak jo, kdo viděl a sleduje kanál, tak ví, že k hnojivu už jsem videa točil, co do toho přidávám, jak to dělám. Ale pro rekapitulaci je to jednoduchý. Vezmu si nádobu, já mám konkrétně tuhletu. Do toho dám listí, trávu, slupky od banánu, starý chleba a skořápky od vajíček, které jsou bohaté mimo jiné na vápník. Nechal jsem to asi měsíc, cca, myslím si, že to nějak měsíc asi zrálo. No a pak jsem to vlastně scedil. Teď už v té nádobě mám scezený hnojivo, nebo respektive výtažek z toho hnojiva. A má to asi takovou barvu. Jenom upozorňuji, smrdí to prostě na 50 metrů. Já když jsem to cedil, tak jsem byl prostě debil, cedil jsem to ve vaně a drželo se to v bytě hodně dlouho. Fakt to smrdí. Smrdí to jak výkalí, prostě je to hnojivo, tak to je jasný, že to bude smrdět, ale bacha na to. Je to fakt jako granát přes rýpák a to úplně nechceš. Každopádně, jak se to používá? Není dobrý prostě vzít takhle to hnojivo, fuj ty vole, a zalejt tím rostlinu vůbec. Vždycky je dobrý to říznout půl na půl. Dejte si do sklínky nebo konvičky, nevím čím zalíváte, půlku vody a půlku toho hnojiva. Jo, ať ta kytka není přehnojená, protože ono to taky nemá dobrý vliv na ty papriky. Takže vždycky je dobrý to ředit. Říznout to prostě hnojivo, voda. Jo. Jinak už mám venku postavený balkonový foliáček, který jsem si objednal. Už tím, že svítí sluníčko, tak se mi tam dělá klima a papričky jedou tak, jak mají. Takže papriky už mám na balkoně. Tím, že mám foliáček, tak jsem zariskoval a dal jsem je ven trošku dřív. Doufám, že se nic nestane, protože klima tam mají. Snad ne. A teď už pojedeme bomby i teda s tím hnojivem. Mám toho dostatek. Mělo by mi to vystačit na celou sezónu. Možná, že ani nebude potřeba tolik toho hnojiva. Takže to nechám ve foliáčku, nechám to růst, budu to hnojit. V momentě, kdy budou velký kytky, začne to nahazovat květy, respektive to začne plodit, tak přestanu hnojit. To je můj plán, to je moje strategie tento rok. Takže já jsem ve fázi, kdy už jsem to vypustil ven, hnojivo mám připravený a příští týden dojde ještě poslední fáze a konečná. A to je ta, že budu papriky přesazovat do velkých kyblů. Takže pak už bude prakticky hotovo, už se bude jenom zalívat vodou společně s hnojivem a bude se čekat na tu krásnou úrodu. To by bylo asi všechno k dnešnímu videu. Kdo ještě nedal odběr, dejte odběr, dejte like. Mrkněte na TikTok, na Instagram, klidně i na Facebook, tam mám taky stránky, kde všechno sdílím. A uvidíme se u dalšího videjka. Tak čus.